nádherně zní. Tak by měla být teda stána. Přitupný. Čarina, vole. Už nemůžeš. Opravdu. Ať vám bude kdokoliv říkat, že by mohl držet. Za tu baňku samotnou. Já počkám, až se seknu v hlavě. Za stolku. Co já taky furt tady někoho zabiju, vole. Kdo? Sláče, jo. To si jenom odnosil, ty vole. Já ti nevěřím, vole, já ti vole. Zvol jsme tedy páka. Vypadní, vole. Nevím, jestli to bylo, se krávo to bylo čas. A? Oboje ostý, jako už. Dělej, dílej, to načný, ne? Jsi dej? No, to je načný, vole.